neziskovky. Krásný večer, dnes je pondělí 16. září, krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme nadaci Krásu pomoci, a to konkrétně projekt Zlatá práce. Se mnou ve studiu sedí paní Soňa Hušek-Murvicová, koordinátorka projektu Zlatá práce. Hezký večer. Dobrý večer. Pojďme nejdřív krátce představit nadaci Krása pomoci. Ve zkratce, komu pomáháte, proč jste založili organizaci a nějaké bližší informace. Tak nadace Krása pomoci funguje od roku 2008 a jejím hlavním cílem je podporovat seniory, aby mohli zůstat v jejich domácím prostředí, podporovat je v tom nebo umožňovat jim tom, aby mohli žít důstojný život a nemuseli předčasně odcházet do institucionální péče. K tomu slouží projekt Doma bez obav, kde kolegyně koordinují péči, která poskytuje různé služby tak, aby mohli ti klienti zůstat doma. A nedílnou součástí toho je potom i dobrovolnický program, kde zase pomáháme skrze dobrovolníky v tom, aby ti klienti si nepřipadali osamělí, aby měli společníka, aby se dostali ven do společenského prostředí. A to vlastně pomáhá rozhodně nejenom po té psychické stránce, ale vlastně se to promítá do celkového fungování pozitivního stáří. Vy jste to tady zmínila, nadace Krása pomoci má hned několik projektů. My se ale dneska zaměříme především na projekt Zlatá práce. Pojďme nejdřív na začátek vysvětlit, co je age management. Tak age management je v podstatě způsob řízení s ohledem na věk těch pracovníků nebo respektive životní fáze lidí, protože procházíme určitými životními fázemi, které sebou přináší jiné potřeby, jiné motivace, jiné postoje. V poslední době se age management skloňuje právě především s tou skupinou lidí 50+, na kterou se zaměřuje projekt Zlatá práce. Nicméně týká se to všech lidí, absolventů. Další velmi vlastně ohrožená skupina jsou rodiče, kteří se vracejí po rodičovské dovolené zpět do práce, pečují o malé děti, jsou tam lidi se zdravotními komplikacemi, jsou to lidé takzvané sandvičové generace, kde na jedné straně se starají ještě o svoje dospívající nebo malé děti, na druhé straně se starají o svoje stárnoucí rodiče, případně tchýně, tchány. A tohle všechno sebou nese určitá specifika toho období a ten age management se snaží to zohlednit a přizpůsobit tu práci a pracovní nároky tomu, aby se ten člověk cítil dobře, protože ve chvíli, kdy dostává pracovní úkoly, které neodpovídají nějakého fyzické a psychické kapacitě, tak se dostává do stresu a zbytečně vlastně dochází k tomu, že třeba ohledně té skupiny 50+, potom ti lidé odcházejí předčasně do penze, protože jsou frustrovaní, že to nezvládají, jsou ve stresu. Takže ten age management se zabývá tím, jak nastavit to pracovní prostředí, pracovní pozice tak, aby co nejlíp využil potenciál každého toho člověka, aniž by ho diskriminoval na základě věku. Vy se věnujete projektu Zlatá práce. Komu přesně projekt pomáhá? Snažíme se pomoct těm již zmíněným osobám 50+ na trhu práce. Jedná se o lidi, kteří jsou nezaměstnaní. Zpravidla se setkávají právě s diskriminací na základě věku, což vlastně v dnešní době mi přijde dost zvláštní, protože demografie je neúprosná, počet lidí 50+ se navyšuje a samozřejmě dnešní 50-tník nebo 60-tník není to stejné jako člověk v tomhle věku, třeba před 70 lety, jsou to pořád lidé, kteří jsou schopní pracovat, byť už třeba nechtí úplně budovat kariéru, tak stále mají co předávat, mají zkušenosti. No ale když jdou na ten pohovor, tak se setkají s tím, že preferují ty firmy mladý dynamický tým a samozřejmě nemůžeme objektivně posoudit, jestli tam probíhala diskriminace na základě věku nebo ne, ale už to potom asi ten člověk trochu vytuší, když projde třeba do druhého kola výběrového řízení, neuvede věk a pak přijde do toho na ten výběrové řízení ústní a potká se tam se spoustou mladých lidí a on jediný je starý a vidí, jak ten personalista na ní kouká, že tam úplně nezapadá, takže to je smysl toho projektu, zároveň i s tím se snažíme právě šířit takovou osvětu na tohle téma, že pořád ti lidé nám mají co nabídnout. Pojďme od začátku, když vás vyhledá člověk 50+ a poprosí vás o to, že by si chtěl najít na trhu práce nějaké zaměstnání, které by mu vyhovovalo, jak ten proces probíhá?
Probíhá to tak, že záleží, jestli ten klient nebo kandidát je z Prahy nebo z jiné části České republiky. Snažíme se působit celorepublikově, což třeba v oblasti poradenství není problém, ale pak při hledání té konkrétní práce je náročnější, já to jsem odbočila. Takže pokud je pražský, tak si domluvíme schůzku, pokud není, tak to řešíme spolu po telefonu. Zašlou mi životopis, abych se mohla trošku podívat, jaké mají zkušenosti a o čem se potom budeme bavit, jaké je nějaké jejich nasměřování nebo jakou mají představu. Potom na tom osobním setkání se vlastně pobavíme o tom, jaká je situace, proč si myslí, že se nedaří sehnat práce, co třeba dělají pro to, aby sehnali práci. Protože jedna z podmínek toho našeho projektu je to, že nebo také motto, pomáháme těm, kteří si pomáhají sami. Není to tak, že by na nás hodili tu svou tíhu a obtížnou situaci a my jsme jim našli z toho cestu ven, ale sami musí s námi aktivně spolupracovat. Takže se pobavíme o tom, jaká je představa, jaké mají zkušenosti. Teď jenom vám do toho vstoupím, jak ověřujete to, že mají tu snahu. Mají třeba v podmínkách, že musí být evidovaní na úřadu práce nebo nějaké... Ne, to určitě ne, protože se jim nedivím, že si jim třeba nechce být na úřadu práce, ale bavíme se o tom, jestli hledají práci, jaké třeba servery využívají, jestli znají službu LinkedIn, obzvlášť třeba u těch, co mají vysokou kvalifikaci, tak se bavíme o možnostech LinkedInu. Potom se bavíme o tom, že třeba proběhl nějaký pohovor. V jaké je to fázi. A ono se to většinou pozná i v tom, že další, co právě my těm klientům nabízíme, nebo co je další krok v té spolupráci, je to, že máme e-learningová videa, veškeré služby pro klienty poskytujeme zdarma. A v rámci těch e-learningových videí jsou různé typy na to, jak vylepšit životopis, jak se připravit na pohovor, co tam toho člověka čeká. A ono už jenom z toho přístupu, jako jestli ty lidi zareagují, jakože no, tohle já prostě nepotřebuju, protože všecko vím, tak poukazuje na nějakou jejich snahu na sobě pracovat a něco třeba měnit, než když někdo řekne, jo, to je výborný, tak já se na to podívám, to mi určitě bude ku prospěchu. Pardon, já jsem vám teda skočila, můžete pokračovat. No, takže to je vlastně, už jsme k tomu přišli, že součástí potom další je to, že nabízíme ty e-learningová videa, i můžou se obracet na nás se sepsáním toho životopisu přímo, že jim můžeme pomoct, můžeme to potom skonzultovat, protože jsou zkušenosti, že opravdu ty personalisté, jako protože jim chodí stovky životopisů, tak už mají tak jako ve voku, co je zaujme a co ne. Takže jenom někdy stačí trošku upravit ten životopis a už se tam do toho oka toho personalisty dostane a někdy prostě nezaujme, i když ten člověk má ty zkušenosti totožné. Mám zase mezi otázku, jaká bývá taková nejčastější chyba v životopise? Nejčastější chyba. Já myslím, že jsou takové jako dvě chyby. Jedna je, že je ten životopis příliš stručný, že jsou tam vypsané jenom ty pozice a není tam třeba uvedeno, co ta pozice obnáší. Vlastně takové jako vypíchnutí prodání těch kompetencí, které člověk má a co všechno měl na starosti z těch nejdůležitějších věcí. No a obrácně na to jsou potom zase životopisy, které připomínají eseje, že k té jedné pracovní pozici jsou prostě desítky řádků a to už samozřejmě potom zase nikdo nečte. Takže to k životopisu. Tak tohle je jedna z možností. Potom další možnost, co nabízíme, nebo jak s nimi pracujeme dál, je to, že můžeme sepsat jejich takový jako krátký profil na naše webové stránky, kde máme sekci i pro firmy. A už se nám i stalo, že nás firma oslovila konkrétně s žádostí o životopis jedné paní. No a další, jak s nimi pracujeme, potom je to, že máme navázanou spolupráci s některými zaměstnavateli a já bych tady jenom podotkla, že ta opravdu jako 100% realizační část toho projektu začala zhruba před 2 měsíci, takže ještě nejsme tam, kde bychom chtěli být, přesto se posouváme. Takže těch konkrétních nabídek je trošku míň, ale když jsou, tak se potom snažíme provázat nebo propojit toho kandidáta s tím zaměstnavatelem a ta další domluva už je na nich, ale rádi chceme potom zpětnou vazbu jak od toho zaměstnavatele, tak od toho kandidáta, jak to proběhlo, jestli třeba byla podepsaná smlouva a tak dál. Pokud ne, tak zase pomáháme tomu klientovi dál, není tam žádné pravidlo, že jednou jsme mu pomohli a dost. A zároveň zase, když třeba ten člověk tam nastoupí a něco nefunguje tak, jak si představoval a odejde třeba ve zkušební lhůtě, tak samozřejmě zase s ním navazujeme tu spolupráci zpátky a může se zapojit dál. Jediné, co máme teďka takový limit, je to, že pokud ten člověk je vyhozen na základě toho, že porušil pracovní kázeň, tak s těmihle lidmi už znovu tu spolupráci neobnovujeme. Už se vám to stalo? Stalo se nám to zrovna teď nedávno.
asi nebudeme zabíhat do podrobností. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí Soňa Hušek-Moravicová a povídáme si o projektu Zlatá práce. Dál sami poslouchejte, teď už ale Freddie Mercury. Neziskovky. Je krátce před 8:45 a vy posloucháte pravidelný pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme projekt Zlatá práce. Se mnou ve studiu sedí koordinátorka projektu paní Soňa Hušek-Moravicová. Ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Tak pojďme teďka k tomu. Mě tak napadá otázka, jaké benefity vlastně přináší zaměstnávat lidi starší 50+. My jsme si na tohle téma nechali zpracovat výzkum, protože často se uchylíme k takovým stereotypům, co my si sami myslíme, že tak asi bude pravda a co ne, tak aby jsme to měli trošku podloženo. Toho výzkumu se zúčastnilo 17 firem a byly tam opravdu i renomované velké firmy, jako třeba Airbank nebo Česká národní banka. A vyplynulo z toho, že rozhodně, co oceňují ti zaměstnavatele, co je benefit, jsou zkušenosti, protože mají za sebou nějakou pracovní kariéru, loajálnost vůči zaměstnavateli a nízká fluktuace, což má kromě jiného samozřejmě i ekonomický dopad pro ty firmy, protože jsou to prostě lidé, kteří mají, dejme tomu, 10 let do důchodu a chtějí ten produktivní věk strávit na pozici, která jim vyhovuje a už nemají potřebu přilétávat z jedné práce do druhé a nabírat různé zkušenosti, jako třeba právě mladí lidé. Další, co si myslím, že je určitě nezanedbatelný benefit, je tvorba diverzních týmů, kde právě jsou zastoupeny různé generace a nejenom generačně diverzní týmy. A tam vlastně dochází potom k mezigeneračnímu učení, jak v rámci té práce, tak vlastně jako přirozené mezigenerační výměny, která vzhledem k tomu, že právě ta populace stárne, tak bude potřeba i v tom celospolečenském rozsahu, aby jsme uměli s těmi starými lidmi komunikovat a oni uměli komunikovat s námi, protože to nikdy není jednostranný v uvozovkách boj, že mladí lidé nemají rádi staří, protože ono to tak jako může být vzájemně. Vy pomáháte najít práci lidem 50+, k tomu ale potřebujete ty firmy, které s váma budou spolupracovat. Jak je sháníte? No, abych pravdu řekla, tak tohle je zrovna věc, která je pro nás náročnější, než jsme čekali. Snažíme se firmy oslovovat individuálně a opravdu si je vybíráme. Jedno z našich kritérií nebo z jedním ukazatelů, že ta firma je kvalitní a nebudeme si jí bát doporučovat, je podepsání nebo přihlášení se k takzvané chartě diverzity, kde se ti zaměstnavatelé zavazují, že nebudou diskriminovat kohokoliv na základě jakýchkoliv parametrů, ať už je to sexuální orientace, rasa, náboženství, tak i právě věková diskriminace. A tak to je pro nás jedno z takových kritérií a postupně se snažíme oslovovat firmy, které tu chartu podepsaly. Oslovujeme je převážně e-mailovou komunikací nebo na LinkedInu a vždycky, než to udělám, tak se snažím o té firmě si dozvědět více informací. Právě jak třeba přistupují k osobám 50+, jaké mají benefity, jestli nabízejí třeba flexibilní pracovní úvazky, protože to je jedna z věcí, kterou hodně tito lidé vyhledávají. A potom jim posílám ten mail a právě bych chtěla jenom říct nebo vypíchnout to, že opravdu to není hromadný mail, který bychom poslali na všechny možné adresy, ale opravdu si o těch firmách zjišťujeme informace. A jde nám to trošku pomalej, než jsme předpokládali, takže možná, kdyby to dneska někdo slyšel, koho by to zaujalo, tak určitě budeme rádi, když se k nám připojí. Co musí splňovat taková firma, aby se dostala do vašeho hledáčku? Jak už jsem řekla, určitě ten přístup k tomu, k té toleranci na základě, ale nejenom toho věku, ale obecně zamýšlení si nad nějakou společenskou a ekologickou odpovědností, což jsou zpravidla nějaké charitativní aktivity, nebo je pravda, že v tuhle chvíli teda mluvím o velkých firmách, o korporátech, protože chápu, že třeba nějaký malý živnostník si úplně tohle nemůže dovolit, ale tak z toho se dá poznat, jestli opravdu jako to dělají ty firmy jenom, aby si to odškrtli, nebo vidíte, kde všude možně vystupují, do jakých aktivit se zapojují, jestli třeba chodí na konference na tohle téma, na veletrhy, jestli opravdu jako to téma je zajímá.
tak to je pro nás asi takové měřítko. A pak určitě i ty benefity, jestli se třeba snaží o skloubení nějaké pracovní a osobnostní roviny, a aby ten člověk tam byl spokojený. Kolik firem se vám už vlastně podařilo oslovit? Kolik jsem jich oslovila, to z hlavy nevím. Pravda, bylo jich poměrně dost, ale se 7 se nám podařilo navázat spolupráci. Plus je tam nějaká firma, se kterou nemáme cíleně navázanou spolupráci, ale když třeba se k nám dostane nějaká nabídka práce, co oni nabízí, a máme kandidáta vhodného, tak ji určitě propojíme, tomu se nebráníme. Ale z těch 7 bych řekla, že teda jednoznačně musím vypíchnout IKEA, protože tam mě úplně neuvěřitelně natchnula jejich přístupem k různorodosti jejich pracovních týmů jako obecně. A i tomu, že mají přímo na HR člověka, který se věnuje inkluzi a diverzitě v pracovních týmech, tak to si myslím, že svědčí jako o obrovském zájmu o tohle téma. A řekla bych, že jsou docela unikát v tom, že mají procentuálně téměř totožné všechny skupiny právě těch pracovníků. A ty osoby 50+ mají v zastoupení asi 15% nebo 16%, což mi přijde opravdu jako úžasné, a opravdu se snaží ty podmínky nastavit tak, aby to nebylo jenom jako, že si odškrtáme všechny ty lidi, ale že opravdu ta vzájemná spolupráce mezi lidmi tam by měla fungovat, a působí to na mě tak, že funguje. To je skvělé. Teď si vybavuju, když jsem naposled byla v IKEA. Máte pravdu, že tam ta věková skupina, člověk se nad tím normálně nezamýšlí, když jde nakupovat, ale je pravda, že tam ta věková skupina je široká, no, že tam opravdu se snaží asi. To já teď teda koukám všude, kamkoliv jdu, tak se koukám, jaký je zhruba věk pracovníků v daném obchodě. Chápu. Firmám i hlavně zaměstnancům vlastně poskytujete i následnou péči, o co se jedná? Tak ta následná péče je v podstatě to, co už zaznělo v úvodu. Jedná se o to, že pokud ten zaměstnanec skončí, a ne teda z důvodu, že by nějakým způsobem porušil pracovní kázeň, tak opět může najít do toho našeho programu. Můžeme se opět třeba zamyslet nad tím, proč ta pracovní pozice nevyšla, jestli právě to jeho zamyšlení, kterým směrem se dát, nebo třeba ty požadavky, které si stanovili, jestli je opravdu to, co si představuje, a můžeme zase najít ten nový směr, a zase dál pokračuje to, že s námi může být v kontaktu, může s námi komunikovat, cokoliv potřebuje v tomto ohledu, a zase na ní myslíme, a když se objeví nějaká vhodná pracovní pozice, tak mu ji nabídneme a pokračujeme dál. Hledáte sami zaměstnance, nebo vás spíš oslovují sami? No, já myslím, že nás oslovují, protože my je hledáme. Snažíme se na ně cílit. Povedlo se nám, asi nejlíp se nám hledají zaměstnanci, nebo kandidáti se nám hlásí na základě facebookové kampaně, kterou jsme rozjeli zhruba asi před měsícem. A ta má teda poměrně velký dosah, že to jsme úplně nečekali. Potom v podstatě fungujeme hodně na bázi zpřízněných organizací, kam dáváme letáky, plakáty, a tiskli jsme i nějaké články třeba do periodik městských částí anebo i do magazínů pro seniory. A třeba co se týče úřadu práce, tak ti nám umožnili vystavit plakátky, dát letáčky, ale nějakou jako velkou spolupráci nebo nadšení se s námi na tom podílet jsme nenašli. Takže nejlíp asi funguje Facebook. A je to tak, že tu práci zprostředkujete a nabízíte vy, nebo si to ten kandidát vybírá sám třeba na vašich webových stránkách? Protože vy tam ty pozice máte vypsané. Stejně tak tam máte vypsaný seznam těch kandidátů o ty pracovní pozice. Tak jak to potom ve finále funguje? To je velmi individuální. Jedna z variant je právě ta, že tam máme ty zaměstnavatele, máme tam, proč s nimi spolupracujeme, a proklik na buď jejich webové stránky, anebo přímo teda na nabídku jejich práce. Takže to je jedna z možností, jak ten kandidát si může zjistit, co se nabízí, a může se nám ozvat, o co má zájem. My ho potom, nebo my se propojíme s tím zaměstnavatelem, a pak už se domlouvají dál. Druhá varianta je i ta, že třeba teď jsme měli s paní, která, nebo abych ji tady nějak nekonkretizovala, dostala se k nám prostě nabídka práce, která mi přišla, že by jí byla velmi dobře jako na míru, a tak jsem jí právě předala tu nabídku, spojila jsem se s tou organizací, která to nabízela, a šla na pohovor, bohužel jí teda nevzali, ale byla velmi žhavý kandidát, takže i to je možnost, je to individuální. My teda úplně jako nemáme čas na to
vyhledávat každému nějakou specifickou pracovní pozici. Byli bychom rádi právě o tu spolupráci s různými korporáty, kde ta nabídka těch pracovních pozic je poměrně široká, takže může obsáhnout různé zaměření různých našich kandidátů, ale pokud se k nám dostane něco, co nám přijde, že by mohlo pasovat na některého z kandidátů, tak i tak se snažíme propojit. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Dneska si povídáme o projektu Zlatá práce společně s koordinátorkou projektu Soňou Moravicovou. A v dalším vstupu si budeme povídat třeba o tom, jestli to mají složitější najít si práci ženy nebo muži 50+. Poslouchejte s námi pořad Neziskovky. Neziskovky. Je krátce před 8:30 a vy posloucháte pravidelný pořad Neziskovky. Nadace Krása pomoci v rámci projektu Zlatá práce pomáhá lidem 50+ najít si nové zaměstnání. A právě o tomto projektu si dneska povídáme se Soňou Moravicovou, koordinátorkou projektu. Hezký večer naposledy. Hezký večer. Pojďme k tomu, o čem jsme se bavili před koncem minulého vstupu, a to jestli to mají složitější muži nebo ženy najít si práci 50+. Já bych řekla, že obecně to mají náročnější ženy bez ohledu na věk, a to zpravidla kvůli tomu, že ve větším procentu bývají na mateřské nebo rodičovské dovolené, což sebou samozřejmě potom nese sebou určité limity, že jsou pečující osoba o dítě a zároveň na určitou dobu vypadnou z té pracovní kariéry, a pro někoho to může být komplikované. Ono to ukazují i vlastně statistické údaje, že míra zaměstnanosti mužů je 82% a žen 68%, ale to je teda myšleno ve všech věkových kategoriích. U těch 50+ je to určitě náročnější v tom, že jsou to ženy, které už se starají zpravidla o svoje stárnoucí rodiče, případně ty tchány, tchýně, a někdy ještě se jedná o tu sandwichovou generaci, kterou jsme zmiňovali, že ještě jim dorůstají ty děti. A pokud už potom ty rodiče jsou v takovém fázi, že potřebují tu pomoc výraznější, tak je velmi těžké to skloubit s prací a zpravidla je potřeba tomu nějak flexibilně uspůsobit ten pracovní úvazek, a troufám si říct, že stále těch zaměstnanců není mnoho, kteří toto umožní. Takže bych řekla, že v tomhle ohledu určitě ženy, protože jakožto ty pečující osoby o ty seniory nebo stárnoucí rodiče jsou v mnohem větším procentu zastoupení než muži. Pomáháte lidem 50+ najít si práci. Kolika lidem už jste takhle našli práci úspěšně? Kolega jsme našli práci, já bych to tak jako trošku přetočila na to, že bych řekla, že není úplně naším prvotním nebo jediným cílem jim přímo najít tu práci, ale že i ta oblast toho poradenství jim může dopomoct k tomu, aby oni si tu svoji práci našli s nás. Tím projektem v tuhle chvíli se vším všudy v rámci toho poradenství i potom nějaké návaznosti zaměstnavatelů prošlo 13 lidí, 3 z toho byli takzvaně umístěni nebo dostali se na pracovní pozici, uzavřeli pracovní smlouvu, a 2 z nich v tuhle chvíli prochází výběrovým řízením. Ale jenom bych zase zmínila zpátky, že v podstatě jako ta opravdu jako plnohodnotná část toho projektu nebo úplně v tom plnotném fungování je to v podstatě 2 měsíce. Předtím byla dlouhou dobu přípravná část, velmi intenzivní, plus takové zkušební vzorky a Takže to jsou naše zatím výsledky, které máme. Kdo všechno projekt Zlatá práce podporuje? Projekt podporuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, a to především finančně, a dále nadace Vodafone, která podporuje projekt jak finančně, tak vlastně možností konzultacemi s odborníky v rámci jejich laboratoře. Super, děkuju. A ještě mi řekněte, jaké máte v plánu akce na nejbližší období? V nejbližší době se budeme účastnit konference Pozitiv 50+, která se právě zabývá tématem pracovníků 50+. Budou tam různí personalisté, jak jsem zmínila, třeba z té IKEA, kteří se tím zabývají. Budeme tam i my s naším projektem. Je to 8. října. A potom 18. října budeme mít besedu v Městské knihovně, kde o tom projektu budeme mluvit trošku podrobněji a co přesně to obnáší, a pokud tam budou nějací zájemci, tak
aby si udělali představu o tom, co by je čekalo, pokud by se chtěli do projektu zapojit. No a poslední taková bych řekla asi největší akce bude 31. října. Budeme mít přednášku s Janem Milfajtem, bývalým ředitelem Microsoftu pro Evropu, který se věnuje coachingu a mentoringu a udělá právě pro naše kandidáty, a nejenom naše kandidáty, pro obecně pro lidi 50+ přednášku na téma motivace, jak v práci, tak v osobním životě a hledání nějakých vnitřních zdrojů a silných stránek, protože to je jedna z věcí, se kterou mají tihle lidé hodně velký problém, že mají nízké sebevědomí, nevěří si, když prošli nějakými těmi pohovory, které byly neúspěšné, tak už tam vidí to, že něco je špatně a že selhali a těžko se jim hledá ta nová energie a ten optimismus. Super, děkuju. Čas je neúprosný, je 8:30, to znamená, že budeme muset končit. Moje poslední otázka, dávám ji každému svému hostovi, je něco, na co jsem se nezeptala, co byste chtěla říct, zmínit, podtrhnout? Já bych asi na závěr jenom zmínila to, aby vlastně všechny ty generace, ale primárně teda ta nejmladší a nejstarší, se nenechali unášet těmi předsudky. A stejně tak, jako si někteří mladí můžou myslet o starších, že jsou strašní, tak stejně tak i ti starší lidé mají tyto předsudky vůči mladým lidem. Tak já bych jenom jim řekla, ať se zkusí nad tím zamyslet a třeba se pobavit konkrétněji s lidmi té jiné generace a najít nějakou společnou cestu, která jim bude vyhovovat jak v té práci, tak v osobním životě. Děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu Neziskovky. To byla paní Soňa Moravicová a povídali jsme si o projektu Zlatá práce pod záštitou nadace Krása pomoci. Děkuju, že jste přišla, přeji vám šťastný dojezd domů a snad zase někdy naslyšenou. Taky děkuju, nashledanou. Příští týden si představíme Integrační centrum SASOV. To pomáhá lidem s autismem. Více se dozvíte už příští pondělí 20. září od 20 hodin v pořadu Neziskovky. Já tu nebudu, ale bude tady s váma kolegyně Lucka Koldová, tak si nás nezapomeňte naladit. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.